Čau, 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 moje jméno je Matějček z kanálu Matějka Fín a vás vítám u sedmýho dílu z hry Eurotruck Simulator 2. Adama, ty toho ne. Lidi, čum, to je můj papoušek. Ježiš, uklid ho. Ježiš, uklid ho. Šoku. Promiň. Nebo, omylu, pardon. Neukazuj do toho, fuz, faka. Celně ani bych žádný dá zabíratel, a ti tam se ukazoval někdy fakáč. OK, jsme ve volném pohybu, jak vidím. Jakou zakázku bychom si mohli vybrat? Ne, zakázku, nabídka nákladů. A my jsme tady. Tu si ze mě děláš prdel. Jo. Proč mi říkal, že to mám ukazovat fakáč, já jsem to tam ukazuješ. Neukazuju. Tak bych si udělal. No, udělal tohle. Jo, takže. Berem tuto zakázku. Matěj, já mám nápad, že by jsem tě, jako, vzal by jsem to a takhle by jsem tě natočil. Ne. Takhle. To drží. Jo, počkej. Dáme si ručku. Jasně, upozornění. Na 1 kilometr budem si sebou. Proč nejede? Čekej. Je taková reakce. Potlesk. Jo. Tak vyberem tuto zakázku. Co to je na to? To tohle je docela dlouhá. Ne, kdo. Asi fakt. Počkat. Historie. Nevím, jestli bychom došli na pátou. To už by se totiž byli nadšenci. Co děláš? Tebe už to fakt nebaví? Baví, já si to znovu stavím. Ještě ti to chcípu. Mrzdi. Hej, kámo! To říkám tady, táč. To tak. Hej, 11, skoro 12 hodin pojedem náklad. To je docela dobrý, jako docela výhodný. Jo, jsem mnou, máma. Zahladnou, tak si tady odbočíme, div se z toho nepřevrátíme. Strhlo jsem to. Ne, červená, prdel, země.
na to seru. A dobrý. A teď to rozkanu. Volvo! Co mám běhnout? Ale převrátíme si jim. Nerozkalíme to. Jedeme. Nohy! Oh, jak to si... Zlatá česká klasika je nová česká hovna. Dneska možná bude trochu další díl. Slavnostně. Ne. Jo. Musím zabrat. Jsem vůbec nenatáčel a ten je totiž vůbec, ne? Jo, dneska se natočil. Ale ne video. Což je blbý. Ale až přijdu domů, tak to i hned vydám. Já se na to podívám. No! Musíme jet. Hodně slušně. Jsem hodně slušný. Jsem hodně slušný. Že jo. No opravdu. Opravdu nejlepší. Ne, díky za to mobil. Tak se ho sežer. Tak díky. Jo. Papej! Papej! Ohromnej mobílek si sežer. No tak. Tak tohle bude docela dlouhý náklad. Za co? Pohodlně. Jo, splátku. Jsem splátil. Lidi, jak daleko, teda já vám dám otázku. No? Jak daleko od sebe s Matějem bydlíme? Napište nám to do komentářů. To máš tak 1000 stop, ty vole. 1000, spíš méně ještě. Budu to uhodné. Tak vám dáme srdíčko. A já vám dám like. Ty tady někdo napíše 100 kilometrů, ne? Jo, kdo tam napíše 100 kilometrů, tak dostane ještě víc lajků, srdíček. Ne, nedostane nic, protože to je nepravda. Dávám radu, je to míň jak 50 kilometrů, stačí nic, jinýho vám radit nebudu. Stačí vám to? Jenom prostě vyjdu, otočím se a jdu dolů a jsem u něj, že jo? Proč to řek? No jak je tam, je to vlastně... Ne, jsme od sebe jenom asi 20 metrů. Že by? Jo. Co? Ale je to dlouhá cesta. Není! Ty vole, já jsem mi chtěl vyprinkovat. Nevyprinkuješ. Viděl jsem se trochu nakláněl. Chtěli bychom se dostat. Hej Mati, víš co, je tak, počkej, můžeme to stříhnout? Proč? A ti chci něco říct. A co? Uvidíš. Neuvidím. Hej ty vole. O, viděl jsi to? Jo.
A lidi, mám AF, takže moc nemůžu mluvit. Jo, no. Už jsem byl ve smyku. Ale v pohodě. Vychytal. To bych, to je dobrý, ty smyky. Už jsem se bála, že se převrátím. Počkej, kolik máme poškození návěsu? Rekord! Ještě nula. Je to možná ta klávesnice, ale líp než myší. Mi připadá. Možná zůstanu na klávesnicích už. Zase. Ale nechci se převrátit. Ale jako... úplně se... jako docela dobrý. Ježdění. Hej, a tady, kdy vyjde nový video z workshopu? Kdo odebírá tady ho, tak mi napište do mýho kanálu. Adam, třeba věd. Adam, hraje Counter Strike na čáp. Nějak se mi to nebylo napsat, ale možná si budu měnit jméno, neboli Nick. No, ale já neodebírám. Proč mi neodebíráš? Koho? Mě. No, ale jako tebe jo, ale... jo, koho neodebírám? Počkej. Tady jo. Ne, toho neodebírám. Ani se ani nekoukám. Protože ho sám neznáš, ale je to parkourist. No a co? Já už asi budu muset jít domů. Ne, kecám. No tak. Jeď. Já měl zataženou ruční brzdu. Hej, víš, že i v téhle rychlosti se můžeš převrátit? Tak. Koukej, jo. Vidíš, ten volant jak už se zastavuje? To je tebe, jo. Já se si ustral. To je prase, prasácký. No ale au, každý se někdy prdne, tak co? Já vím. Takhle dřív rád jezdil Gogo. Něco asi jiného dělá křeček. Usíná, ale tohle ho zbudilo. Ne, pomraní. Někdo za náma nejde, takže si můžu za tohle. Hej, koukej na ten návěs, hele. On se převrácí. Dřív než táháč. A žádný kraviny. Radši jedem. O co? O co? Že nepůjde rádio. O co? O co? O co, že nepůjde rádio? To je... pozdravil jsem se. Powerdrom, Ju, Al. Faktor, Hydrado, Impact.